Dobrý den, sledujete trénink mistryň světa. Krasobruslení v párech, ano. Ano, přátelé, nejde o fake. Ano, jedou kolem. Ano, jedna větší kráva než druhá, ano. Ano. Vidíte, jak se zvětšuje kosmickou rychlostí, ano. Vítězné obětí. Tak holky, byl to pěkný hnus, díky. Ano, prdela se zvětšují kosmickou rychlostí. Ano, přímý zásah. Neriskuj, nebo tě trefím. Co říkáte na své vítězství v tomto turnaji?